fyzická bolest je dočasného charakteru, ale ta psychická je mnohem trvalejší a daleko hůř se jí zbavuje. Do té doby, než se člověku stane opravdu něco zásadního, mu připadají maličkosti jako obrovský problém. Ale jakmile se stane něco, kde musí použít veškerou svou sílu, aby tu situaci překonal, potom vidí všechny tyhle problémy zpětně jako úplně nesmysl, prostě proč se tím vůbec zabýval. V mém případě se podařilo nalézt takovou jako úlevu, když jsem si vytyčil svůj cíl a ten jsem měl před sebou a to mě vlastně hnalo. No a teď skvělá zpráva z Paříže. Dráhový cyklista Tomáš Bábek vyhrál na mistrovství Evropy disciplínu Keirin. Jednoznačně nejúspěšnějším českým cyklistou na dráhovém šampionátu Paříže se stal Tomáš Bábek. Vedení udržel před Ukrajincem Vinokurovem až do cíle. Není to jenom o tom tréninku, ale z velké části je to o tom nastavení v té hlavě. Pro každého to osobní vítězství je jiný. Ale pro každého je stejná ta cesta, jak se k němu dostat. Nám nezáleží tolik na tom našem hardwareu, na tom fyzičnu, ale větší váhu má ten software, ta psychická stránka, která pokud je dobře nastavená, tak dokáže i s tím hardwarem, který je k dispozici, dělat divy. Ledna roku 2012, kdy Vojtěch Hačecký s Martinem Bláhou. Po srážce s autem v roce 2011 jsem utrpěl otevřenou zlomeninu stehenní kosti, která mi bohužel poškodila čtyřhlavý sval stehení. Ten úraz tehdy byl velice závažný. Procházel jsem si tehdy velice těžkým obdobím a vlastně jsem byl v takové jako poměrně bezvýchodné situace, která mě přivedla do depresí. Docela těžkých, že jsem vlastně i přestal spát a dostal jsem se do toho, že jsem měl halucinace. A prostě jsem nevěděl, co se děje. Jsem se dostal na nějakou silnici, kde jsem pobíhal a najednou tam jezdili auta. Já jsem vlastně přes ní přebíhal. A ty auta prostě mě jenom tak jako míjeli. Já jsem to úplně nevnímal. A vlastně najednou přišel ten obrovský jako náraz. To samozřejmě moje chyba. 100%, protože jsem na té silnici neměl co dělat. Těžká životní situace, která se potom ještě stížila po tom probuzení právě. Protože teprve potom začal ten hlavní boj. Nastavily okamžiky, kdy jsem já přestával věřit. Nicméně pořád ve mně aspoň malá kapka naděje zůstávala. Ta mě vlastně udržela při tom, abych šel dál. A abych se s tím nějakým způsobem porval a vrátil se zpátky do té závodní cyklistiky. Vlastně já jsem předtím, než se mi tenhle téměř fatální úraz stal, byl dobrý cyklista, ale nikdy jsem nebyl šampion. Mě vadilo, že mi někdo třeba pohnul ze sedlem. A teď mě chybí kus stehna a dokážu být lepší, než jsem býval. Stehenní svaly jsou pro cyklistu velice důležité. Když jsem si to dokázal v hlavě nastavit, že ta noha slabší není, tak se všechno změnilo a začala fungovat tak, jak já jsem potřeboval. Šampion nebo jakákoliv jiná osobnost je člověk, který i když chce nebo nechce, tak má určitý vliv a mnoha lidem jde vzorem. Každý by měl začít sám u sebe a každý by si měl sáhnout do svého svědomí, jestli se chová správně a jak vlastně přispívá té naší společnosti k tomu, aby to bylo lepší.